Tak toto je čínský deštníček, ale klidně by ho mohly používat všechny Japonky, tedy zejména gejši. Já ho předám Kačce. Kačko, teď předávám ti štafetu, moc ti sluší a představím vám vašeho dnešního hosta, kterým je Lubomír Černota z Česko-japonské společnosti. Žil také 2 roky v Japonsku a už 12 let studuje japonskou kulturu. A my si právě budeme povídat o tom, co to je gejša, jak by měla gejša vypadat a všechno o nich. Dobré ráno. Ano, dobré ráno. To jenom kratičce uvedu do souvislosti. Film Gejša ve 20 hodin dneska na Nově a proto jsme si pozvali Lubomíra, aby nám řekl vlastně, kdo to gejša je, kde se vůbec gejši vzali a co gejši dělají, protože alespoň v těch českých jaksi kruzích panují takové možná někdy neúplně správné názory na to, kdo to gejša je. Tak nám pojďte zkusit definovat vlastně to slovo. Co to znamená gejša? Tak slovo gejša, vlastně původní slovo bylo geigi. Gej je umění a gi bylo něco jako služebná, dejme tomu. To slovo pochází asi z roku 1750, asi v polovině 18. století se objevilo to slovo. Dneska se používá slovo gejša, což znamená umění a znak ša znamená člověk. A zajímavé je, že dneska se v Kyotu, kde převážně Maiko a gejši žijí, říká gejšám gejko, což znamená zase umění, ako znamená dítě, takže tančící umění nebo malá tanečnice nebo něco v tom smyslu. A gejša je v oblasti Kansai, v oblasti Kyoto termín pro muže, pro baviče muže. Tak to byli původně muži. Takže původně to byli muži, přesně tak, s tím, že dneska vlastně se gejša jako taková termín pro umělkyni ženu používá hlavně v Tokiu. Vy jste řekl, když jsme se bavili o tom slovu gejša, že kolem Kyoto žijí Maiko a gejši. Maiko je kdo? Maiko jsou vlastně učednice na gejšu. Takže to je termín pro mladou gejšu. Co všechno se musí taková gejša naučit, nebo Maiko? Tak Maiko se vlastně začíná v poměrně mladém věku. Dneska už je to o něco později a měla by se učit tanec, literaturu, historii, jak konverzovat v podstatě hlavně s tím zákazníkem. Potom hru na hudební nástroje, především shamisen, což je vlastně 3strunný nástroj, vypadá to jako banjo nebo kytara, nebo já nevím, k čemu bych to přirovnal. Hru na bubínky, vůbec oblékat kimono a hlavně se v něm pohybovat a chodit, protože je celkem dost těžké. Já bych jenom doplnil, že Lubomír 2 roky studoval v Japonsku čajový obřad, jinak čajový obřad studuje 12 let, takže o Japonsku něco ví. Když jste v tom Japonsku byl, zavolal jste třeba nějaké agentuře a řekl, chtěl bych strávit večer s gejšou. Jak to vůbec funguje a co gejša dělá vlastně? My jsme si to tak jako obecně nastínili, ale jak je ten princip? Tak za prvé je problém vůbec pro Japonce se setkat s gejšou, to bych určitě rád zdůraznil. Jakože je jich tak málo, nebo že jsou tak střeženy, nebo v čem je ten problém? Tak je to určitě exkluzivní povolání. Já jsem měl vlastně to štěstí, věděl jsem, kde žijí, jsou tam určité místa, určité oblasti nebo okrsky, jejich v Kyotu 5, kde ty gejši žijí, kde jsou ty domy vlastně, ve kterých oni žijí. Není to tak, že by žili po celém městě a když jim zrovna někdo zavolá, nebo majitelka domů, která se stará o ten biznis, tak jim zavolá, oni přijedou, ale žijou přímo vlastně třeba 5 pohromadí, žije v jednom domě, kterému se říká Okia. To vede nějaká paní, které se říká Okásan, což je do češtiny přeloženo matka, takže oni vlastně tu ženu, která vede ten dům, nazývají Okásan, a když vy teda chcete mít nějaký meeting s nima, řekněme banket nebo nějaký večírek, tak musíte být stálým zákazníkem. Nejde to jako, že by kdokoliv z ulice, takže když vy jste někdo, kdo má o to zájem a nejste stálým zákazníkem, tak vás musí představit někdo, kdo už nějakou dobu dochází vlastně do toho domu. Takže Evropan skoro nemá šanci. Spíše to záležitost jenom pro Japonce. Tak pokud má dobré konexe a známosti, tak šanci má. Jde hlavně v podstatě jeden z důvodů jsou peníze, protože se neplatí nikde hotově a je to na bázi otevřeného účtu, takže ten zákazník vlastně se za vás zaručí, když vy tam jdete a kolik toho vypijete, kolik toho sníte, kolik vám přijde gejš na večírek a tak dále, tak to nezaplatíte na místě, ale potom se to vlastně dělá převodem z účtu. Takže... Tak mě napadá, jak si muži vyhledávají společnost gejši? Tak dneska už jsou to různé typy mužů, i mladí muži určitě, a dokonce jsem se dozvěděl, že spousta žen. Ta gejša působí v roli psychologa, takže se tam jdou lidi vypovídat a ví, že se to nedostane za hranice, vlastně za zavřené dveře toho domu. Takže si troufám říct, že spíš starší muži, řekněme
nechci říkat věk, aby jsme tady někoho neurazili, kdo je starší, kdo je mladší, ale biznismeni hodně se dá říct, co já mám zkušenost, že jim třeba platí i společnosti tyto návštěvy a vlastně ty Majko tam působí, nebo ty Majko jsou ty mladé holky, které tam vlastně obsluhují ty zákazníky a potom gejši jsou ty starší ženy, které tam předvádí to umění, to znamená hru, tanec a tak podobně. Vy jste říkal, než jsme rozsvítili kamery na vás, velmi zajímavou věc. U nás v Evropě je takový trend, že bohužel tedy, čím je žena starší, tak tím ztrácí na atraktivitě pro muže, když to u gejš je to naopak. Že čím je starší gejša, tím vyšší má postavení, je to tak? Tak jak jsem říkal, tak ty Majko, ty učednice jsou na koukání a ty starší ženy už jsou potom na tu hlubší konverzaci, takže čím vlastně je ten člověk starší a zkušenější, tak tím lepší. Já jsem to tady přirovnával vlastně na herci, kdy čím je člověk starší herec, tak tím má víc zkušeností a je vyzrálejší, tak. Dalo by se říct. My jsme zmínili, že je gejš míň. Proč si myslíte, že je jich míň? Tak já si myslím, že dneska v posledních, řekněme, 2-3 letech naopak ten trend trošku stoupá maličko, ale je jich teda samozřejmě rapidně míň. Před válkou jich bylo několik desítek tisíc, dneska žijí v podstatě jen v Kyotu a je jich asi kolem 300. Já jsem vlastně požádal, nevím, jestli to bude kamera schopna třeba zabrat. Děkuju. Dole teda ta čára jsou čísla počet Majko a jednotlivé roky a potom ta horní čára jsou gejko nebo gejši. Tady ten vlastně diagram mě poslala Lisa Dolby, což byla jediná cizinka, jediná Američanka, jediná gejša, která jediná cizinka, jediná Američanka, která se mohla stát gejšou a ten trend je proto takový asi, protože už je dneska mnoha jiných zábav. My vám děkujeme za velmi zajímavé povídání, v kterém budeme pokračovat zhruba za hodinku, 7 hodin a 20 minut. Do té doby vy, kteří byste chtěli vědět něco více o gejšách nebo o japonské kultuře, můžete atakovat našeho hosta na diskusním fórum www.nova.cz/rozhovory.